Přivítám zde naše vážené hosty. Vítám pana Miroslava Macka, bývalého místopředsedu federální vlády a ODS, vyhlášeného gurmána a překladatele. Dále vítám poslance parlamentu České republiky Daniela Petržku. Nejdůležitější osobu pardubické politické scény, primátora Jaroslava Demla. A nakonec předsedu Mladých konzervativců pana Jiřího Frevera. A o úvodní slovo nyní žádám pana Jiřího Janku, předsedu regionálního klubu Mladých konzervativců v Pardubicích. Takže dobrý den, vážení přátelé, já vás tady vítám. Jsem strašně rád, že jsme se sešli v poměrně hojném počtu. Jsem rád, že si naši milí hosté udělali čas ve svých nabitých diářích a přijeli do Pardubic anebo z Radnice do našeho studentského klubu Didívába, nebo spíš do vašeho studentského klubu Didívába. Téma jste si určitě všichni přečetli na letácích. Myslím si, že nejde ani tak o téma, jde o to, abyste měli možnost se zeptat na to, co vás zajímá, osob povolaných. Ptejte se, nebojte se. Já musím říct, že jsem velice potěšen, že nebo svou přítomností tuto akci poctili i další významné osoby. Chtěl bych tady přivítat pana děkana Simona Karamazova, který se na nás přišel podívat. Tamhle živé v debatě pana starostu městské části Rosice Milana Tichého. A dostal jsem mi informaci, že se na nás přišli podívat mladí sociální demokraté, nevím, kteří to jsou, ale chtěl jsem je taky přivítat a doufám, že přispějí do naší debaty a jsem rád, že jsou odvážní a že přišli. Protože jsme začali později, už nebudu nic říkat, předám slovo Honzovi, který uvede, jak to bude probíhat. A nebojte se ptát, užijte si tuhle party. Máme malý překvapení. Po hodince cca diskuze, která si myslím, že bude živá, jsme připravili s Lukášem Exnerem z Didíváby pro vás pizzu, takže se můžete i občerstvit, kdyby vám vyhládlo, abyste taky neutekli. Že nerozhodují slova, ale rozhodují činy a já si to neodpustím, pane doktore. To bude moje poslední otázka. Jste v kontaktu s panem Rátem, mimochodem vás za to obdivuju, co jste udělal a já si myslím, že to chce potlesk, aspoň z té strany. Mrzí mě, že jste se musel omluvit. Opravdu mě to mrzí. To je jedno, ale ještě k roli prezidenta. Já to samozřejmě, protože ty informace ze strany prezidenta mám podstatně detailnější. Fascinující je to, že když prezident něco řekne, jako jednoznačně čistě, tak druhý den jsou spekulace, co tím asi myslel, velice složité konstrukce a zajímavé úvahy a nikoho nenapadne, že tím myslel to, co říkal. Ale já se toho už nechci dotýkat. Stejně tak se nechci dotýkat toho kdo může za ten pád dát nebo nemůže. Já si myslím, že v tom má prsty spousta faktorů. Určitě v tom má prsty špatná komunikace ze strany ODS, ze strany vedení ODS, ze strany vedení té vlády. Prostě nekomunikovaly se ty kroky, co se dělaly v rámci ministerstev, nekomunikovalo se to s veřejností a se to nekomunikovalo ani s opozicí. Víte, jako pro mě opozice v současné době není partner, se kterým měla pravice v současné době zastoupená ODS jednat, protože prostě dohody, které se dají na stůl, nedrží a chová se na můj vkus až příliš populisticky a vůbec nekonstruktivně. Určitě největší úlohu v tom má Jiří Paroubek, jehož strana vyvolala tu
hlasování o nedůvěře. Já si myslím, že třeba ODS nahrála hodně na volej sociální demokracii vítěz k tomu, že vyhrál ve 100% volby do krajských zastupitelstev. Šlo o ty poplatky ve zdravotnictví. Já s nimi souhlasím ve 100% a i většina mých třeba spoustu něco s nimi souhlasí taky. Tam šlo o jednu věc. To bylo takové docela neprůhledné. Ono se řeklo, že za první rok fungování těch poplatků se ušetřilo, myslím, tenkrát 5 miliard. Ale základní chyba byla, že nikdo neřekl, co se s tím udělá. Jo, on se neřekl, sníží se o to deficit, nebo spravilo se za to a to oddělení a koupilo se to a to. Takže vlastně lidi šetřili, ale de facto nevěděli proč, takže potom si myslím, proč ČSSD nebylo až tak těžké postavit kampaní do voleb do krajských zastupitelstev na těch 30 korunách za návštěvu lékaře. Ale pokud už ty poplatky nastaly a měla by se udělat nějaká kampaň, aby se prosadili, respektive aby vzal opozici vítr z plachet, tak já bych tedy udělal mediální kampaň asi tak jako velice agresivní. Prostě bych nechal vylepit billboardy, na kterých by bylo jako půvabné modrooké děvčátko bez vlasů, zřetelně po ozařování na nějakou zhodný proces a pod tím by bylo děkuji vám za 30 korun, pomohli jste mi přežít. A strašně bych mě zajímalo, jak by pak opozice říkala, že to zruší. Já děkuji za pozvání a za to, že jste vydrželi nás tady poslouchat. Doufám, že to nebyla nuda. Já děkuji také za pozvání, mě to bylo velmi příjemné. Doufám, že si na nás zase vzpomenete a pozvete a jako jsem rád, že jsem se mohl setkat i s panem doktorem Mackem. Samozřejmě hlavně děkuji za pozvání, bylo mě proto příjemné, už si delší dobu zase nebyl na takovémhle povídání, takže člověk se zase trošku zbystří šedé mozkové buňky a jazyk. Děkuju, přeju vám krásné léto a na podzim šťastnou dobu. Děkuji, já se s vámi taky rozloučím, děkuji za pozvání. Myslím, že cesta z Plzně za to stála a pro všechny, většina vás je tady studenty, tak tady padla moc zajímavá informace, že na pardubickém magistrátu se snaží zvyšovat platy, tak pro vás budoucí absolventy je to možná zajímavá informace.